Startujeme za 3, 2, 1. Internet. Wow. Obklopuje nás více než 3 roky. A neustále se vyvíjí. Pro většinu lidí je internet děsivé místo. Jiní v něm nacházejí uklidnění. Vydejte se s námi až do středu samotného internetu. Vydejte se na Mikýřovu úžasnou pouť. Internetem. Pokud jste aspoň trochu jako já, mohli jste si všimnout, že poslední dobou prochází svět pandemií. Onemocnění COVID-19 není ale zdaleka to nejhorší, co Čína do světa vypustila. Řeč je o aplikaci TikTok. Ta uživatelům umožňuje ukázat celému internetu, jak skvělý mají smysl pro humor. Papouškováním skoro vtipných neoriginálních trendů. A to nezávisle na tom, zda jste rodič. Drop your weapon. Ew, mom. Výrobci brambůrek. Nebo frontman kapely Krištof. Ahoj, jak se máš? Můžu tě večer přijít navštívit? Bouře jménem Richard Krajčo řádí na internetu už více než měsíc. A zatímco někteří si myslí, že se Richard úplně zbláznil, já osobně se přikláním spíše k těm, kdo si myslí, že se úplně Je ale jasné, že nad jeho aktivitou na TikToku visí velký otazník. A na nás teď je tenhle oříšek rozlousknout. Po zhlédnutí kteréhokoliv Krištofu by asi každý z vás čekal, že internet vezme spravedlnost do vlastních rukou a jednohlasně vyšikanuje Krajča z platformy. To vás ale čeká šokující zjištění. V komentářích totiž kromě obecně zmatených lidí, kteří si lámou hlavu nad tím, proč se úspěšný zpěvák takto veřejně strapňuje na internetu, naleznete i pozitivní reakce lidí, kteří se takhle dlouho nezasmáli. A teď si možná říkáte, je divný fantazírovat o sexu s robotem, co vypadá stejně jako vy? Není. Ale taky si možná říkáte, třeba se opravdu najdou lidi, kterým tohleto přijde legrační. Omyl. Když se totiž podíváme na většinu komentářů zblízka, zjistíme, že za většinou těch pozitivních stojí Ben Cristobal. Pozitivní komentář, Ben Cristobal. Pozitivní komentář za ním opět, Ben Cristobal. S výjimkou teda tohle z toho komentáře zatím stojí ruská rozvědka. Proč by ale Ben a Rusové něco takového dělali? No, tak se zkuste zamyslet. Že vůbec ne. Osobně si ale myslím, že Ben se snaží eliminovat konkurenci a Rusové zase zdiskreditovat pro americké písně kapely Krištof. Jasné je pouze to, že TikTok jsou jen kapky deště a já volám, podej mi kleště. Ne, abych byl fér, tak existuje jeden TikTok, který nespůsobuje dávivý reflex a není jenom papouškování trendu. Richarde, ty šílený synu Feny, dokázal si to. Ale v nejlepším se má přestat. Sranda skončila, ale nové premiérové díly jsou každou neděli na MOL TV.